Poznat tajemství života, pozastav své kroky a pozorně naslouchej. A. Se neposeru. Vše je krásné a dokonalé a tak, jak má být. Jenom s tím spliň a nevzdoruj a jen se odevzdej té vyřešenosti. A. Přátelé, vítám nás. Ještě chvilku, tak. Přátelé, vítám nás z další Péťovy jízdy, které by zlí jazykové mohli říkat šílená Péťa, šílené jízdy, šílená Péťa, šíleného jízdy. Ale to by nevěděli, co říkají, kdyby to říkal někdo. A podobné tyto slovní kombinace. Podobného významu, takže nic takovýho. Rozlídni se kolem ty blbe a dej pozor přítomnému okamžiku. Pozornost. Jsem to kvůli tobě ani nevyšvěk, kde jsem skoro. Prostě přátelé, stručně a jasně. Vítejme u další... Jsi mi zase tady klíč, ty jo. U další Péťovy jízdy, která začíná otočením startéru. Tak, výborně. Teď chvilku klidu, přátelé. Přeci jenom necouváme sami. Někdy taky, že jo? Nebudu si nic stávat, ani sundávat. Tak. Dnes... Opět. Si něco řekneme. Kdo jsme zvědaví? Já jo. Vím sice malinko, o čem budu plkat, ale nevím to přesně, takže jako jindy. Zajímavá je pro mě polemika... Tam mi to řekni teď, dekuď ještě jsem nenajel. Pověz. Já čekám, pověz. No tak ven s tím. Ne, budeš tiši, tak dobře. Protože se díváš na bok a zahneš, tak aby to bylo spravedlivý a já o nic nepřišla, tak zahnu taky. A zahnu s prvním blbečkem, který mě zaplaví srdíčkama. Něco se těžko tráví. Ale co mi to sem... Avie, tak tu radši pustíme, ona je větší a vypadá nestabilně. Přátelé, kdo by podlehl pokušení, že je na tom světě nenahraditelný, věřme, stvořitel nebývá tak hloupý. Každý jsme dříve či později nahraditelný. Na to je krásný příběh, krásná situace, ne, jak to nazvat? Nevíte, o co jsem říkal, tak abyste mi to nazvali, že jo? Tedy, ještě jsem se nezařadil, tak. Tyjo, tady to dneska sviští, musím se pospíšit, tyjo. Ty vole. Vezmete, co pači víme, že ty jsi úplně v prdělí a totální idiot. Asi jak jste stejně, mám to dobře. Měl na to, myslel si, že bude rychlejší. Jím kolku. No, tak než mu to napřu, tak se to povíme, přátelé. Kdo jsme viděli Lotra? No, ne Lotra, Lotra ne, Pána prstenů. Tak mě tyhle příběhy fascinují, zvlášť když v nich cítím šťávu a život, jo. A tím nemyslím
starýho potrat, jo. Tím myslím opravdu Pána prstenů, jako Lord of the Rings. Ne ty břečky kolem, jo. A... tak, nazdar. Ne, nebudu to přánět, prší, pojedeme klidně a pomalu, nebojte přátelé, nebojme, nebojme. Tak tam, kdo jsme ten příběh, do ten příběh trošku záme. Ty ať nepátrej, ty princem nikdy nebudeš, na to máš malou jitrnici. Tak záme Gandalfa bílého, šedého nejdřív, šedého. Tak on tam spadl do takový veliký jury. Když tam bojoval, tuším, že s nějakou potvorou tam bojoval. A spadl do důry. A vypadalo to, že je tuhej. Jo. A on se tam potom časem někdo jako Gandalf, nebo kdo to ještě neznáte, nebo předvídat, jo, objevil. Jo. Stejně vám to řeknu, aha. A taky tam byla jiná postava obdobného kouzelníka. A ten byl v té hierarchii vejš, jo, a byl i v radě, byl i v radě moudrých, jo, a byl nazýván moudrý. A Gandalf na něj dozdal, na Sarumana, že jo, to byl Saruman, ten moudrý, ten tehdy moudřejší ještě, jo, nebo líp situovaný a v radě vyšší. A když se tam po čase Gandalf objevil, tak si zprvu mysleli, že to je ten zrádce Saruman, protože ten Saruman, on byl původně výš a možná i světlejší, moudřejší, ale on se tolik zabýval zlem, až mu podlech v podstatě, že jo, jako až do něj zapřed tak, že už byl tolik v egu, že se mu nechtělo z toho ega se hrabat, jo. Takže zůstal zvrhlej a v tom duchu, nebo v tom egu spíš taky jednal, jo. A když potom se tam objevil po čase Gandalf, jo, což nevíte nikdo, kdo to ještě neznáte, tak sorry, že vám to říkal dopředu. Tak si mysleli, ty co ho potkali, jo, že to je Saruman a chtěli ho zneškodnit. Ale on ten útok, on se tak hrál trochu s nima, protože už byl mocnější než dřív a hrál si s nima trošku. A on se jim tam objevil, jo, a tak trochu, aby vypadal jako Saruman. A oni mu říkali, tady má ty plikačky, úplně. Oni mu říkali, my jsme mysleli, že jsi Saruman. A on na to něco, ale já jsem Saruman. A když jsem to viděl prvně, jako nebo jsem to četl, teď nevím, tak jsem zbystřak asi kurňa, co se tam děje, jo. A on to vysvětloval slovy jako, já jsem Saruman, respektive to, čím Saruman měl být, jo. A to je právě o tom, jo, Saruman si mohl myslet, ten původně lepší, moudřejší, vyšší v hierarchii, že ta jeho pozice je nezlomná a nenahraditelná. Jenže, on jak se zvrtnul, on jak sklouzl toho ega, kdy se mu zalíbilo a už se z ní nechtěl hrabat, tak jeho pozici prostě nahradil Gandalf, který byl ochoten to oddřít v podstatě za něj a převzít tu jeho roli. Ale to ne, že by po ní pásl tak, že by ho srážel Sarumana, že by ho podrážel, pomluval u nadřízených, u kolegů, u kámošů, všude. Naopak, on ho do poslední chvíle chválil, až ho přechvaloval Gandalf Sarumana, jo. A naopak Saruman, ten Gandalfa už potom, jak se zvrtnul, tak na sobě to zvrtnutí už nechtěl vidět, tak pořád obviňoval Gandalfa. No a tak to bývá. Kdo uvízne v tom egu a zůstává v něm, v tom jeho centru, tak potom potřebuje oběť. A tu oběť si hledá v ně, protože proč, jako kdyby obětoval sebe, tak co bys toho měl, že jo? Přestaň žvat nad a tady zastav. Je tady nějaký dopravní špunt, využijeme toho, abychom plkali. Ha, ha, ha. Já se tam nepouženu, se to tam stojí. Já jsem tu. Stojí akorát auto. Takže Saruman si mohl myslet, že je nenahraditelný. A svým způsobem byl, ale v těch rolích ho byl nahrazen potom, jo, a tak je to s každým z nás. Kdo se nechcem zapojit do té krásy a dynamiky života, do té radostné hry, jo,
tak a volíme si raději tu iluzorní jistotu ega. Jo. Tak jako je to naše volba a mnohdy to tak má být, protože třeba potřebujeme tu cestu takhle poznat, jo. Takže kdybychom se objevili v egu, nebuďme na sebe zlí, jo. Snažíme se cokoliv přijmout, jo. Ale ne tak jako rezignaci, ale tak jako si současnou situaci reálně viděnou s tím, že se jde dál, jo. A může přijít a obvykle přichází další šance, jak z toho ega šplhat a jak zase pokračovat a jak růst, jak se jenom nekončit v iluzi, což doporučuju, růst a pokračovat. Je to mnohem zajímavější a krásnější než všelijaké iluze, jo, a seriály. A právě, kdo z nějakého vlastního přílišného prospěchu, to znamená zamýšlenosti, přijme to centrum toho ega, v kterém se zalíbí a zahnízdí a zarochní, tak už potom nechtívá, nechce se mu růst moc a nechce se mu ven a nechce se mu jakoby začínat v vozovkách znovu, i když ono to potom nemusí být znovu, jo. A už potom ty lidé nestojí o pokoru, nestojí o to znovu se zapojovat, jo. Už v podstatě stojí hlavně o to si urovat, co můžu. A tím jsem toho o těchto typech už řekl dost. A jsem už v této oblasti dost vyplkán, tak doufám, že třeba nebude potřeba, abych to více rozplkával. Máš tomu něco? Nebudu si nic stahovat, ani sundovat. Já jsem to viděl, jak jsem byl stopnut. Neviděl, ale tušil jsem to. Ne, nic mi říkej. Přátelé, kdo si myslíme, že jsem blázen, máme pravdu. Ale zase, blázni můžou být dva druhy. Haha, ale to už, kdo trošku zná, má předešlá videa. A nemusí ani znát, ale kdo už trošku tuší, že každá mince má dvě strany a že není blázen jako blázen, tak si Péťu zaškatulkuje. Ale i ta škatulka do žádný se nevejdu. I ta škatulka je pouhý symbolek toho, jak je to ve skutečnosti. A skutečnost popsat nedokáže. Ale můžeme si to, kdo chce, si to můžete myslet. A škatulkovat. Přátelé. Tak co mám se zapojit? Do popojíždění? A nebo tady stát? Že minimálně. Dnes jsem toho naplakal už dost. Tedy přátelé, pa. A kdo si myslíme, že bychom byli nenahraditelní? Jo? Nemusíme se nic učit. Kdo na sobě nepracuje, na tom bude pracovat. Přátelé, a to vypadá jako strašení trošku, že jo? No. Když víte co, ono se stejně všechno děje k našemu dobru, jo, všecko co se děje, tak i to, když se nám děje nějaký příkoří, tak to i svým způsobem je k našemu dobru, jo, a tohle nejde pochopit rozumem, jo, jako takhle, co se nám líbí a co nás přitahuje, imponuje s tím srdcem, tak jsem poznal, že nemá smysl, abych se snažil to pochopit rozumem. Abych se, co se mi osvědčilo, k radosti, ale obrovský radosti, jo, a takový ti střízový, krásný, jo, tak se mi osvědčilo si ty věci, po kterých toužím, přát a nesnažit se řešit rozumem, anebo podchytit, anebo nějak zafixovat, zajistit, jo. Prostě to, po čem toužím, si přeji. A mnohdy mi přijde pocit, že už to mám, aniž bych to ještě měl, ale o tom to je. Třeba. Příklad mi napadl teďka, jo. Teď jsem už asi třetí měsíc, musí být asi druhý, třetí měsíc single, to znamená bez partnerky, jako sám, jo. A normálně já mám pocit, jako bych partnerku měl a jako bych nebyl sám. A je to úžasný, jo. A ta svoboda, ještě k tomu ta svoboda, a já prostě mám pocit, jako bych partnerku měl. Já se nevím, kdo to je, jo, netuším ještě zatím, jo. A já to ani tuhle chvíli tušit nechci. Mně stačí ten pocit, že... Ale, tak já to dopovím do téhle kamerky, jo, tak tady ta mě vypadla,
Mně stačí ten pocit, mě tam došla zase paměť, jo. Mně stačí ten pocit, že partnerku mám a ona nikde je. A já duším, že se k sobě přihlavíme, až nastane ten správný čas. A možná, no nevím, co jsem. Hele, ona by se na to mohla dívat, ale nevím, nevím. A dívá se na to předtím, než co sejdeme nebo potom, asi spíš potom. Možná až potom, až sejdeme, ale to nevadí. Ať to jak chce. Já svou partnerku zdravím a je to krásný pocit, že jsme spolu. Opravdu nádherný, jo. Ha, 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 ha. Ty jo, hele, já mám partnerku a přitom mám výhody toho být sám. Ha, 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 to je úžasný. Ha, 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 ha. No a o tom to je, přátelé. To, po čem toužíme, tak kolikrát stačí si jen přát. A nastavit se tak, jako bychom to už měli, jo. A, ale pro mě to funguje i s penězma, jo, jako, proč se trápit, že nemám tolik peněz, kolik bych chtěl? Není lepší si říct, zaplať vám, že mám aspoň tolik peněz, kolik mám, jo. A nahodit se do pohody a dělat, co můžu, a to ostatní se prostě podá, jo. A kdo mi nevěříte, nemusíte, přátelé, dělejme si to, jak chceme. Já tady sděluju do svého hliníčku svoje postřehy, jak jsem si zvýšil štěstí ve svém životě a hodlám v tom pokračovat. A přátelé, co si dopřávám sobě, to dopřávám i druhým. Tedy, Pemile mé, pusinka, a přátelé, pa. Peťa se loučí prozatím ze svého nejnovějšího videa a jeho nejnovější jízdy. Přátelé, tady dojka nemusím, to si bylo samo, tady, pa. Tak, tady to bude. Svak. Hráš se ještě nebo ne? Svak. Už se to nenahává, podařilo se mi to vypnout. Takže je to vyplé. A teď ještě do třetice vypneme zvuk. Ha ha ha. Ba ba ba. Slavou hrdiny se ženu. Někdy je to nálet, že skoro potřebuju plenu. Jsou chvíle, kdy už to neřídíš a růžově to nevidíš a prosvištíš zatáčkou rovnou do pokoje s kapačkou. Můj život není bajka, jak si tak na hrdinu hraju. Jak pirátská vlajka často ve vychřici vlaju. Někdy si říkám, to už nepůjde a zítra pro mě asi místo nebude. Když je relí, neveselí, všichni máme, co jsme chtěli a tím je to celý. Jako rychlý kola točí se můj svět. Obejmi mě, lásko, možná je to naposled. Jenom ať to se mnou sype dolů nahoru. Nejkrásnější muzika je rachot motoru. V mý hrudi bije jsem text, já mám závit na doraz. Hlavně ať to strážnej anděl zase stihne včas. Životem se řídím jako postřelenej bejk, já nejsem švejk. Kdybych měl dvě křídla, modrý z nebe bych ti snes. Nějak mi zakrněli čidla, na to kdy už je to přes. Úplnej intouš asi nebudu a nabouraj mě občas kola osudu. Když jsem fascinovat naše ženy, prostě máme, co jsme chtěli a tím je to vyřízený. Směj se na mě, moje drahá. Náš život, to je ostrá horská dráha. Já sice nejsem žádnej mazlíček, nechodím ti domů z hrstí kytiček, ale daruju ti to svoje šílenství a s požehnáním božím ti ho celý k nohám složím. Jako rychlý kola točí se můj svět. Obejmi mě, lásko, možná je to naposled. Jenom ať to se mnou sype dolů nahoru. Nejkrát
nejkrásnější muzika je rachot motoru. V mý hrudi bije sem text, já mám závit na doraz. Hlavně ať to strážnej anděl zase stihne včas. Životem se řídím jako postřelenej bejk, já nejsem švejk. Věřme, že tu ještě možná malou chvíli budem. Malinko si užijeme ještě nežli půjdem. Já vím, že slunce svítí, i když vidíš mrak. Všechno přece nasvědčuje, že je tomu tak. No tak se neboj, a to je celý. Jdem do toho na ostro, ať máme, co jsme chtěli. Jako rychlý kola, točí se můj svět. Odbej mi mě, lásko, možná je to naposled. Jenom ať to se mnou sype dolů nahoru. Nejkrásnější muzika je rachot motoru. V mý hrudi bije sem text, já mám závit na doraz. Hlavně ať to strážnej anděl zase stihne včas. Životem se řídím jako postřelenej bejk, já nejsem švejk.